Nazdar, já jsem Sora a ty si frajer, že si kliknul na tohle video. A jako reward, tady pro tebe mám aim rutinu za pomocí Kovaxu, která z tebe za chvíli udělá aim goda. Rychle něco o mě, FPSka hraju už 8 let, na CSGOčku mám něco okolo 4000 hodin, přičem jsem hitnul globál na matchmakingu a solo queue face it level 9. Od půl roku 2020 hraju už převážně na Valorant, kde mám Radianta, což je taky nejvyšší rank přímo ve hře. Tohle video je první na Kovak, proto bude takový zlehka a je určený spíš pro začátečníky až pokročilý. V CSku to znamená jako rank LEčko a níž a ve Valorantu to bude Diamond 2 a níž. Pokud se cítíš, že seš lepší rank, ale aimově se potřebuješ zlepšit, tak ti tahle rutina pomůže určitě do té doby, než udělám part 2, který bude pro vyšší ranky a bude větší tryhard. Teď ti řeknu, proč používat Kovax, který stojí 10 euro, místo toho mít zadarmo aimlab. Aimlab si určitě viděl u nějakého Twitch streamera, co měl hashtag aimlab v názvu streamu. Co možná nevíš, je, že u všech těchto hlavních streamerů se jedná o placenou propagaci, což znamená, že ten streamer ten nemůže nějak kritizovat ten aimlab. Aimlab se snaží působit profesionálně skrz to, že ti zobrazuje různé statistiky, nicméně tenhle FPS aim trainer má několik mínusů, má tam zbytečný loadingy, malý map výběr a dokonce i aimlab developeři přiznali, že tady ta hra nebo tenhle aim trainer byl původně navržen ke sběru dat než ke trénování. Ale navzdory i všem těmhle mínusům má ten aimlab strašnou výhodu, že je zdarma, takže pokud nechceš dávat 10 euro za kovak, myslíš si, že to je hodně, tak mám na YouTube i nějaký guide přímo na aimlab. Já tady teď pro tebe budu mít 6 map po 10 minutách, který si ukážem až na jednu výjimku. Nespěchej, snaž se být hlavně přesnej než rychlej ze začátku a postupně zrychluj. Nehraj na skóre, dělej plynulý pohyby od jednoho cíle k druhému a snaž se mít co nejmenší mikrokorekce. Snaž se myslet na další cíl a být nejplynulejší a nejpřesnější. Jestli nevíš, co je to mikrokorekce, tak to je, když fliknu těsně vedle cíle a o pár milimetrů to ještě potřebuji dorovnat. Tak jdeme na to. První mapou je Tin Gauntlet Easy a je to zrovna ta výjimka. I přesto, že ve Valorantu a CSku není skoro žádný trackování jako Apex nebo Fortnite, nicméně tahle mapa ti značně pomůže při crosshair placementu, takže je dobrý jako warmup aspoň minutu a půl, dvě minuty dělat. Druhá mapa je Target Switch No Reload, což je hned něco zábavnějšího. Snaž se vyhejbat hejtům do těla a dělat jenom bursty na hlavu. Zaměř se na co nejrychlejší flikování, ale zároveň nesnižuj na přesnosti. U téhle mapy jsou vysokým skorem odměněny ti, kteří míří z hlavy na hlavu, aniž by potřebovali mikrokorekce. Jako třetí mapa je Pokéball Frenzy Auto TE. Cílem téhle mapy je co nejrychlejší flikování mezi cílema. Budeš držet levý tlačítko myši a co nejrychlejší přejíždět. Na každém cíli musíš strávit asi 20 setin, aby se ti započítal, takže pokud ho jen přelízneš crosshairem, tak se ti nic nezapočítá, musíš se k němu vrátit. Čtvrtá mapa je One Ball, Five Targets, Pasu Slow. Je to jedna z nejvíc letících map, ale neboj se a překonej to. Zaměř se na rychlý tapování a tvým cílem je zabít co nejvíc cílů. Tak předposlední pátá mapa je One Ball, Two Targets, Small Flicks. Tahle mapa ti hodně pomůže upravit autokorekce a flikování. Zaměř se na velikou přesnost před rychlostí. A zakončíme to poslední mapou Floating Heads Timing Easy. Tahle mapa ti pomáhá se zaměřit na vantapování pohybujících se cílů a na horizontální movement. Takhle teda vypadá ta rutina. Já sám osobně ji teď budu týden na svém streamu dělat, takže jestli se chceš na cokoliv zeptat nebo na něco i jinýho, tak stačí přijít, hodit mi follow, napsat do chatu a rád ti cokoliv zodpovím. Určitě mi dej vědět tady do komentů, jestli chceš něco vědět, napiš mi, zda budeš tuhle rutinu dělat tenhle týden se mnou. Buď ready na part 2, který bude víc insane a ještě víc těžký, ale bude stát za to. Díky, že jsi to dokoukal až sem, snad ti to pomůže a u dalšího videa nebo na streamu čus.